že to je takový klasický obchod v Africe, ten na se tam prostě všude, v každé vesnici, v každém městě. Není tam něco důležitýho. Posouváme se trošku dál, to je už Mozambik. A moje první taková kvízová otázka, co si myslíte, že jsou tyhle ty stáčky podél cesty? Co si myslíte, že v tom je? Já si myslím, že mrtvý tak stěl. Stáčky to teda nejsou, co bylo to druhý? Oříšky, kaštany. Jsou to oříšky, ale jsou to kešu oříšky. Jo, takže Mozambik je právě místo, kde se pěstují kešu oříšky a třeba kilo kešu oříšku tam stojí kolem 40 korun. Takže moje strava spočívala v tom, že jsem ráno vstal, koupil jsem si avokádo a k tomu kilo kešu oříšku. A to byl můj oběd. Občas jsem si i vařil sám. Vaření v mým podání teda znamená, že si uvařím špagety. Letos jsem to v svoje vaření povýšil trošku a koupil jsem si sůl a tam ještě máslo. Takže v tu chvíli já už jsem si dokázal udělat skoro plnohodnotná vajíčka a k tomu těstoviny s rajčatovou omáčkou. Už ten člověk teda hodně velkou fantazii, samozřejmě. Když už jsem jakoby chtěl hodně si hodovat, tak jsem si k tomu koupil sír, ale ten moc často v Africe není, takže to bylo jenom asi jednou za celou cestu. Je tady vás speciální fotka, tam všeobecně já říkám teda, že v Africe se lidi moc neradě fotí, když už se fotí, tak se rozhodně neusmívají. Nicméně jsem tu fotku dávám z toho důvodu, že tady krásně vidí, že i v jakýkoliv vesnici je všude vždycky nějaký jídlo podél cesty, tady prostě paní prodává nějaký jídlo, ať už je to prostě nějaká kaše s masem, nebo ať to jsou chlazený nápoje, anebo tady ten klučina, ten prodává uvařený vajíčka, což pro mě bylo to nejlepší, co jsem vždycky mohl si dát někde. Člověk zastaví a první co je, tak si zastaví takovýho kluka a řekne mu dvě vajíčka, mu je rozkladné, tady má ještě sůl, že si je posolí a sní. Takže to je strašně jednoduchý, takhle se najít vždycky v Africe. Jasně, vajíčka jsou dobrý, ale maso je maso. No, takže vždycky zastaví takhle někde u cesty a koupím si nějaký kus masa a vždycky takhle třeba se solí s chili nějaký. Takže i takhle, a tohle je třeba v Malawi. A takováhle svačina, třeba 100 gramů masa, tam stálo třeba 12 korun, něco takového 10 korun. No a tohle je takový gurmánský zážitek, jak se nazval úplně. V Africe vlastně ty lidi, co je jejich nevýhoda, je, že vlastně oni nejsou inovativní. To znamená, první, co dokážou, tak je skopírovat souseda. Oni už nejdou ani do vedlejší vesnice, ale prostě to, co dělá ten soused, tak to já začnu dělat taky. Takže tady zrovna to byla vesnice, kde se dělali jenom fritovaný brambory. Nikdy tam nebylo nic jiného, nikdy tam nebylo maso, nikdy tam nešlo koupit nic jiného, jenom brambory. Ale jenom zase v téhle vesnici člověk, když popojil 10 km vedle, tak už to šlo koupit zase úplně nic jiného. Nicméně, já jsem v tu chvíli měl strašnou chuť na vajíčka, takže jsem pánovi říkal, jestli by mě mohl dělat vajíčka. On na mě chvilku koukal, vlastně zjistil, že takovouhle věc neumí. A pak mu vlastně došlo, jak by to mohl udělat. Takže vzal igelitový sáček, do toho rozkrtnul dvě vajíčka a pak to hodil do toho oleje. A vlastně na moji otázku, nebo spíš na moji reakci, ale já to jako nechci s tím igelitem, mi odpověděl, neboj, ten igelit tam nebude. Což teda jako měl pravdu, protože tam tedy kde nebylo. Já se rozpustil celý ty olejový báze. Zase, člověk to musí zkoušet, no, prostě. Nějak posilovat tu imunitu i v té Africe. Nicméně tohle je jedna z nejluxusnějších restaurací, kde jsem jako v Africe jedl. Teď myslím nejluxusnější, že to vlastně to jídlo bylo za nejmenší peníze a bylo toho nejvíc a nebylo jakoby jedno z nejlepších jídel. Což takhle se teda pozná restaurace, že to takhle má tu značku té Coca-Coly u sebe. A když to přirovnám, tak to byla vlastně polívka, byla to jídlo s obrovská porce rejže, čtvrtka kuřete a ještě nějaký salát, tam celý to bylo za nějakých 20 kům, no, což je super. Zase jo, prostě není problém u cesty zastavit nějaký grill, dát si prostě nějakou takovou krásnou flákotu masa.
100, tak je to třeba kukuřice. Kukuřice je všude rozšířená v Africe, já se to koupím naprosto všude. A jedna věc, kterou jsem se naučil v Africe, nebo která mě překvapila s tou kukuřicí, je, že oni teda prodávají se solí, s nějakým chili, ale hlavně s limetkou. A je to naprosto výborná záležitost, dá si kukuřici s limetkou. Rozhodně doporučuju. Tak tohle je takový klasický jídlo, co se týče toho Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzánie. Všude se jí pošo, což je zase kukuřičná hmota. Lidi to tady v České republice porovnávají k polentě, s polentou. Je to takový dost bez chuti, ale zase, když se k tomu dá maso, chili, sůl, tak už je to zase dobrý jídlo. Kapitola sama pro sebe jsou prostě, je prostě ovoce v Africe. Jo. Samozřejmě banány, tohle to jsou taky banány a ty banány se přezdívají muzungu banány. Muzungu je vlastně ze swahilštiny přeloženo jako bílej člověk. Jak jste si mohli všimnout, ty banány nejsou bílý, ale je to právě kvůli tomu, že když na Zanzibar přijedou turisti, tak vlastně první, co udělají, je jdou na sluníčko a spálejí se. Takže potom vypadají přesně takhle jako banány. Takže oni na Zanzibaru ty banány to zdívají jako běložský banány. No. Tak. Jinak na Zanzibaru samozřejmě je už nejde prostě street food. Tohle to se teda jmenuje Happiness Table. Prostě každého náměstí je spousta takových stolků, kde si můžete dát nějaký street food, nějaký prostě morský věci a tak. Kdybyste někdo dal na Zanzibar a bylo by tohle číslo, tohle happiness table číslo 55, tak nedoporučuji, to nebylo dobrý. No zase ne všechny jídla, prostě ne všechny ty restaurace jsou dobrý, takže tomu bych se vyvaroval. Tohle už je taková kvalitnější restaurace v Tanzánii, už mají dokonce plastový židle, no to už fast food prostě. Ale zase, co bych tak chtěl říct, tak co se týče třeba čistoty, tak oni tam mají všude takovýhle veliky na vodu a člověk první, co je, tak se umeje ruce, než jde jíst a potom si zase umeje ruce. Je to možná spojený s tím, že si jí rukama, že se nejí prostě příborem, ale prostě všude si ty Afričani mají ruce, protože to se umí dobrý. Jo, zase pokračujeme v tom ovoci, to jsou prostě různý druhý manga. A zase to mango bylo prostě zapachatel. Tak tady už jsem se dostal do Keni, a tady paní upgradeovala tu verzi s tím vajíčkem, který ho rozřízla a dala do něj takhle krásně rajče a pustila to takhle celý. Takže rozhodně super zase poslutý ten skill o něco dál. No tady jakoby to jídlo ještě v tom živém stavu, že prostě takhle nespěl, že ten restauratér ráno přijde na trh, vezme si takhle čtyři kozy, připoutá je na motorku a je sám na tisky restaurace. Takže jo, i takhle to tam je vidět. Tohle to už je třeba Etiopie a to vlastně nejtypičnější jídlo Etiopie, to je injera. A ta injera je vlastně takový druh mouky, který se pěstuje jenom v Etiopii, smíchaný s vodou a vlastně ta směs fermentuje asi týden a pak se to teprve jí, takže ta chuť je taková nakyslá, někomu to vyhovuje, někdo to z duše nenávidí, takovýhle jídlo, ale já jsem takový jako zvyklý, že s tím cokoliv, takže mě to strašně moc chutnalo, užívala jsem to každý den. Nicméně na té injeře může být maso, může tam být prostě jakákoliv pálivá omáčka, salát, cokoliv. Když si jdete prostě v Etiopii na jídlo, tak je to většinou injera. Je to ráno, oběd i večer, vždycky to je injera. Záleží jenom s čím. Třeba středa a pátek jsou vegetariánský dny v Etiopii, takže většinou ve restauracích nenarazíte na maso. Tohle už je Súdán a takový klasický oběd, snídaně, večeře zase Súdán, to znamená fazolové omáčce s nějakým masem, cibule, chili a sůl a s nějakou plackou. Nejčastější otázka prostě druhy masa a jak je to čerstvý to maso. Já jsem třeba do tohle místa přijel asi v 8 ráno, pán tam měl tu kosu ještě celou nenapracovanou, když jsem po hodině odjížděl, tak ta kosa byla rozporcovaná, navážená a prodaná. Takže to maso tam, takhle jak jsem to chytnul na tom obrázku, tak tam zůstalo asi tak 5 minut. A po dalších 10 minutách už to bylo naporcovaný a po dalších 5 minut
třeba vidíte u cesty v Africe, tak, tak rozhodně doporučuju, protože to není starý, není to oblezlý mouchama a není sečenová. Tak tomu jídlu, mám poslední dva slajdy, že k tomu jídlu ještě samozřejmě se váže voda. V Súdánu je to prostě pouštní oblast, takže tam je voda potřeba. Je tam těžké koupit nějakou balenou vodu, ale všude oni u cesty mají takovýhle nádoby na vodu. Výhodou je, že když tam je 45 stupňů, tak ta voda má 20 stupňů právě kvůli tomu, že to jsou kamenné nádoby, které mají pory pro pouště. A jak ta voda se dostane vlastně na povrch, tak ona začne se vypařovat a tím vypařováním vlastně ochlazuje ten vnitřek. Takže i takhle promakaný systémy tam oni mají. A tohle už je poslední fotka zase z pohostinnosti egyptský. Zase tady je vidět ty fazole s tou omáčkou, nějaký sýr, chalva, nějaký různý placky, salát. Jo, takže to jídlo v té Africe je strašně různorodý, ať už to je prostě nějaký maso, ať už to jsou prostě ovoce, ale všude se dá koupit něco zajímavého a když člověk hledá, tak je to za málo peněz, rozhodně za menší peníze, než to dokáže koupit tady. Takže to je za mě vše, děkuji. V Africe oni jako nejedí tyhle ty malé věci, protože když tam mají prostě velkou krávu nebo velkou opici, tak oni ještě snědí to, než prostě už si jim pomíjí. Oni tam jedí opice? Jasně. Jako v té západní Africe, v té východní ne, protože tam